Dneska Česká pirátská strana přijela do Příbrami představit svůj program a své kandidáty do Středočeského kraje a do Senátu. Vy jste kandidát na hejtmana Středočeského kraje, tak se zeptám, jaké vy vnímáte největší problémy Středočeského kraje v současné době? Kraj má na starost silnice druhé a třetí třídy, asi 8 000 kilometrů. Dále pak asi 1600 mostů, dále pak střední školy a zřizuje 5 krajských nemocnic a zdravotnickou záchrannou službu. Bohužel za 20 let, kdy tady kraj máme, tak kraj nebyl schopen opravit ani silnice, ani mosty, takže v tom vnímám největší problém. To, že 480 km silnic je neustále v havarijním stavu, nikdo za 20 let to neopravil a to byla ODS, která tady vládla 8 let, pak ČSSD se slavným Davidem Rátem 8 let a teď ANO. Jo, takže to je největší problém a naším úkolem je zmapovat reálný stav silnic a zajistit finance na jejich opravy. Co říkáte na některé kauzy současné hejtmanky Středočeského kraje, na viz trestního oznámení na záchranářku a využívání vozidla svým manželem a podobně? No, je to hrozné buranské chování, protože my jsme, nebo naše kandidátka na senátorku zdejší, příbramská Simona Luftová, iniciovala petici, kterou podepsalo přes 2000 lidí a hejtmanka sama podepsala petici proti sobě, tak vidíte, nebo diváci mohou vidět, jak její PR tým to s lidmi se snaží koulet, ale já věřím, že obyvatelé Příbramy i celého Středočeského kraje vidí, že podat trestní oznámení na svého zaměstnance je neuvěřitelná nehoráznost. A ještě k tomu, když Veronika Brožová upozornila na reálný stav, zdravotníci měli skutečně pomůcky jenom na 2 dny a měli by je mít třeba na měsíc. To jsou věci, které se nijak neskazí. Takže věřím a doufám, že teď je už kraj připraven a že se nic takového nebude opakovat. Pokud byste uspěl ve středočeských volbách a stal jste se třeba hejtmanem Středočeského kraje, jaké budou vaše první kroky? Co byste chtěl nejdříve, do čeho byste se nejdříve chtěl pustit? Pro nás je důležitá transparentnost, to znamená, aby lidi věděli, co děláme, aby nám viděli pod ruce, což teď se neděje. To znamená, jakmile nastoupíme do úřadu, zveřejníme všechno, co bude možné. Paradoxní je, že rada, respektive zastupitelstvo kraje na nedávném zastupitelstvu schválilo, že budou záznamy ze zastupitelstva veřejné, ale dosud je nezveřejnili. Takže obyvatelé se můžou jenom koukat na to zastupitelstvo, ale ze záznamu se na něj nepodívají, i když si to zastupitelstvo odhlasovalo. Takže takhle funguje současný kraj. No a poslední otázka, jste teď tady v Příbrami, viděl jsem, že jste tady diskutoval s nějakou občankou, jaké padají třeba dotazy směrem od občanů k vám? No, občany zajímá, co pro ně kraj může udělat, jestli budou místa ve středních školách, kde se bude stavět a tak dále. Díky. Taky díky za rozhovor.